A kam tě teď odvezou, mami? Ilona Musilová, 37 let. Tady její syn ji našel ležet ve sprše a zavolal záchranku. Já tam chci být s tebou. Jak se jmenuješ? Martin. Martine, všechno bude dobrý, jenom nech paní doktorku, aby mamince pomohla, jo? Má hematom na levém boku, klinicky suspektní vnitřní krvácení. Paní se s ničím dlouhodobě neléčí, před nehodou neměla žádné potíže. Tlak 100 na 60, tachykardie 125 za minutu, dýchá rychle povrchně. Co jste jí podali? Kapej fízák, pak volumexpander a sufentanil. Jak je box je volný? Trojka je volná, můžete tam? Mami. Martine, vzpomeň si, co jsme si říkali. Dobře. Tak jeďte, ne? A nezapomeň, co jsme slíbil. Martine, pojď sem, počkáš tady na maminku, jo? Pojď se zatím posadit a kdyby si chtěl třeba něco k pití, tak řekni, já budu sedět tady. Jo? Už můžu za mámou. Ne, teď ji budeme operovat. A proč? Víš, co je to slezina? Trošku. No, tak její slezina není úplně v pořádku a my ji musíme dát na sále dohromady. A nemůže se jí přitom stát nic horšího. Nevidím důvod, proč by mělo. Já mám jenom mámu. Ježiši, tak se ti taky vrátí, ne? A to jí budete uspávat? Probudí se ještě dneska? Mary, potřebuji jít Já na ten nemůžu sál. být Můžete doma to s ním sám. nějak dořešit? Martine, prosím tě, ničeho se neboj, všechno bude dobrý. Jo? Zvládnem to. Víš co, pojď. Zavoláme někomu z tvý rodiny, třeba babičce nebo dědovi, to bude nejlepší. Tak máš snad někoho, kdo se o tebe postará, ne? To pořád nesehnali nikoho, kdo by si ho odvezl? Marie mluvila s nějakou tatou, ale může až večer, tak nás prosila, aby jsme to kluka zatím nechali. Takhle bude máma spát dlouho? Jo, A ta operace, spravili jste jí to? měla natrženou slezinu, tak jsme museli kus odebrat, ale dopadlo to dobře. Můžeš být v klidu. A můžu tam za ní? Jo, uvnitř je dezinfekce, tak se vydrhni. Tak jdi, ne? Máma řekla, že to někomu neříkám. Co? Tu ránu jsem jí udělal já. Ty? Jo. Kámoš mi půjčil paintballovou pistoli a když jsem jí ukazoval, tak jsem jí nechtěně trefil do boku. Uvědomuješ si vůbec, co se mohlo stát? Já vím. Kdyby tvoji mámu přivezli o pár minut později, tak už jsme ji nemuseli zachránit. Já jsem nechtěl. Jo, ty jsi nechtěl. Ty nemáš co mířit jakoukoliv zbraní na svoji mámu. Já jsem na ní nemířil, já jsem jí to ukazoval. Snad ti mohlo napadnout, jak je to nebezpečný, ne? Už ti není 5 let. No co je? Jo, už tam jdu. Máš štěstí. Martine, co tady děláš? Já jsem se tu skoval. Prosím tě, proč? Nezlobte se. Já se vůbec nezlobím, co blázníš. Máma mi to neodpustí. A co ti neodpustí? Já jsem to řekl i doktorce a moc se na mě zlobila. Počkej, a co jsi řekl? Jaký doktorce? Tý, co se stará o mámu. Doktorce Růžičkový? A proč se na tebe zlobila? Protože jsem to mámě udělal já. Počkej, co to zranění? Jo, trefil jsem jí pistolí na paintball. Aha, ale to si určitě neudělal schválně, ne? Ne, ale mohl jsem jí zabít. Mně je to tak líto. To já chápu, že ti to je líto. Ale byla to nešťastná náhoda, tak si to nemůžeš tak vyčítat. Ale paní doktorka říkala, že... Prosím tě, paní doktorka má svých starostí dost, víš? Ona to určitě tak nemyslela. Přece tady nechceš celou dobu brečet na dámských záchodech. To nejsou klučičí? Holčičí. Ty jsi si asi spleduje, viď? No ale to nevadí. Víš co, já mám takový nápad. Chceš ho slyšet? Jo. Jo? Přestaneme brečet a vymyslíme, jak to mamince vynahradit. A jak? Zajdeme třeba spolu do cukrárny a koupíme jí bomboniéru. Tak co platí? Tak jo. Tak jo. Pojď. A nebreč. Já jsem vrchní sestra Marie Černá. Dobrý den. Martin vám něco přines. No, Marťo, co to do tebe vělo? Chtěl jsem se ti omluvit za to, že jsem tě málem zastřelil. Ale Martine, takhle nesmíš mluvit. Ne, to je v pořádku. Martin mi všechno řekl. Dělal si hrozný výčitky. Je mi to hrozně líto. Ale prosím tě, děti, já vím, že jsi to neudělal schválně. Stejně promiň. Děkuji. Tak jste moc hodná. Já vás nechám o samotě, jo?